Pablo Emilio Escobar Gaviria, jméno, které nahánělo hrůzu policii, politikům i obyčejným lidem. Muž, který přetvořil drogový svět, král kokainu, jenž ovládl nejen Kolumbii, ale i světový obchod s drogami. Medellínu byl hrdinou pro chudé, ale nepřítelem státu. Jeho impérium, postavené na krvi a penězích, ovlivnilo svět. Tento příběh není jen o zločinu, ale o moci, strachu a neomezených ambicích. Tohle je Pablo Escobar. Pablo se narodil v roce 1949 v Rio Negru, malém městě poblíž Medellínu. Jeho otec byl farmář a matka učitelka. Už jako mladík měl velké ambice, toužil po bohatství a moci. Byl ochoten proto udělat cokoliv. Už v dospívání začal s drobnými krádežmi a pašováním cigaret. Brzy pochopil, že skutečné bohatství se skrývá v drogách. Začínal s paděláním diplomů a prodejem opravených náhrobků. Mladý Pablo se nezastavil před ničím. Věřil, že peníze si musí vydobít nelegálně, pokud není jiná cesta. A právě v chudinských čtvrtích Medellínu se vytvářely jeho první kontakty. Tam poznal tvrdý život, ale zároveň i lojalitu lidí, kteří byli za trochu peněz ochotní riskovat vše. Tato skutečnost formovala jeho přístup. Kdo stojí při mně, získá bohatství a ochranu. Kdo se postaví proti mně, brzy zjistí, co znamená Escobarova pomsta. V 70. letech se kokain stal novou zlatou horečkou a Spojené státy byly obrovským konzumentem. Escobar nelenil a vybudoval síť, která rychle ovládla tok této drogy. Nejprve organizoval malé laboratoře hluboko v kolumbijské džungli. Později vznikla rozsáhlá infrastruktura. Tuny kokainu proudily přes Karibik letecky, ale i přes pozemní trasy nebo ponorkami. Escobar pochopil, že aby udržel svůj biznis v chodu, musí mít kontrolu nad policií i politiky. Peníze znamenaly vliv, soudci byli upláceni, policisté zastrašováni. Kdo přijal Escobarovy peníze, byl v bezpečí. Kdo se mu vzepřel, setkal se s násilím. Escobarova pověst rostla a s ní i jeho jmění. Měsíčně utrácel tisíce dolarů jen za gumičky na svazování bankovek. Údajně se stávalo, že ročně ztratil kolem 2 miliard dolarů vinou plísní a hlodavců, protože neexistoval dostatek bezpečných úkrytů pro tyto hromady peněz. Tato éra je také spojena s prvotními náznaky Escobarovy v uvozovkách štědrosti, kdy začal stavět menší zdravotnická střediska a školky, aby si získal srdce chudých. Pro lidi v Medellínu se postupně stal ochráncem, který jim dával šanci na lepší život. Ve stejnou chvíli se ale kolumbijské úřady obávaly rostoucího vlivu muže, kterého nebyli schopné zastavit. Na počátku 80. let Escobarův kartel ovládal až 80% světového trhu s kokainem. Vydělával miliardy dolarů ročně. V Medellínu si koupil oddanost mnoha obyvatel. Financoval stadiony, školy, dokonce i silnice. Pro chudé se stal neoficiálním vládcem, který poskytoval to, co stát potřeboval. Kromě toho Escobar neopomněl ani politiku. V roce 1982 se dokonce stal poslancem v kolumbijském kongresu, což jen dokazuje míru jeho vlivu. Avšak za touto velkorysostí se skrývala temná tvář. Escobar se nezdráhal odstranit kohokoliv, kdo mu stál v cestě. Jakmile však začal být pro elity nepohodlný a nebylo pochyb o jeho činech, začalo vyjednávání se Spojenými státy o jeho zatčení. Proto spustil vlnu teroru, vydírání politiků, likvidace nepohodlných novinářů a tvrdý tlak na vládu, aby jej nevydala do Spojených států, kde by neměl žádný vliv. Jeho moc vzrostla natolik, že si dokonce dokázal vyjednat a postavit vězení podle svých představ. La Catedral. Luxusní komplex, kde měl diskotéku, výhřivku a fotbalové hřiště. Mohl tam zvát svou rodinu, přijímat přátele a v klidu řídit své obchody. Pro okolní svět to byl výsměch spravedlnosti. Medellín se stal městem, ve kterém vládl strach. Únosy prominentních osobností se staly běžnou praktikou kartelu. Escobar chtěl demonstrovat, že on je ten, kdo určuje pravidla. Podle odhadů měly násilnosti spojené s jeho jménem na svědomí až tisíce obětí. Na počátku 90. let už mezinárodní tlak na Kolumbii sílil. Spojené státy poskytly vojenskou i finanční pomoc, aby pomohly zlikvidovat kartely. Vznikla elitní jednotka Search Block, jejímž hlavním cílem bylo dopadnout Escobara. Začal dlouhý a vyčerpávající hon, při němž Escobar přicházel o spojence i o jistotu. V roce 1991 se Escobar dočasně vzdal, aby se vyhnul vydání do USA. Skončil ve svém luxusním vězení La Catedral. Jenž i tam měl nad vším kontrolu. Organizoval zločin, přijímal návštěvy, pořádal večírky.
Když se kolumbijská vláda nakonec rozhodla zakročit a přemístit ho do skutečného vězení, Escobar z vězení utekl. Následovalo několik měsíců intenzivního pronásledování. Escobar se ukrýval v různých bezpečných domech, obklopen posledními věrnými. Kdysi nedotknutelný boss nyní čelil nejen vládním jednotkám, ale i konkurenčnímu kartelu Scully a paramilitárním skupinám, které si chtěli připsat jeho skalp. Podle jedné z mnoha legend spálil během útěku $2 miliony v hotovosti, aby zahřál svou malou dceru v chladné noci. Tento příběh dokonale ilustruje absurditu a zároveň megalomanii jeho života. Peníze pro něj byly jen nástrojem, palivem ve válce o přežití. 3. prosince 1993. Po měsících pronásledování se kolumbijské policii s podporou amerických agentů z DEA podařilo vypátrat Escobara v jedné z jeho skrýší v Medellínu. Začal zoufalý pokus o útěk přes střechy domu. Krátká přestřelka skončila Escobarovou smrtí. Dodnes se vedou diskuze, zda si Pablo poslední kulku vystřelil sám, aby se vyhnul potupnému zatčení, nebo zda ho dorazila policie. Ať tak či onak, jeho vláda hrůzy byla u konce. V Kolumbii i ve světě zavládly smíšené pocity. Pro některé zemřel dobrotinec chudých, pro jiné bezcitný vrah. Pro všechny to však znamenalo konec jedné éry, která krutě poznamenala obraz celé Kolumbie. Escobarovo jméno zůstává synonymem pro drogovou mafii a nekontrolovanou moc. Jeho příběh o chlapci z chudých poměrů, který se stal jedním z nejbohatších zločinců v historii, inspiruje filmy, seriály, knihy a hudbu. Přestože je mrtvý, jeho stín stále dopadá na Kolumbii. Jeho rodina nyní žije v exilu. Syn se stal motivačním řečníkem, který odsuzuje otcovi zločiny a varuje mladé lidi před cestou drogových bossů. Pablo Escobar však nadále žije v paměti a možná právě proto je jeho příběh tak fascinující. Je to příběh chamtivosti, hrůzy, ale i přetrvávající legendy o muži, který se vzepřel státní moci a načas ji i dokázal porazit.